Dobrý den, já se jmenuji Matyáš Pazour a rád bych vám ukázal můj projekt Sušící jednotka dřeva. Projekt je prezentace je rozdělená do 4 částí. V první části vám ukážu můj nápad, řeknu vám, proč jsem se tímhletím projektem rozhodl zabývat. V další části si řekneme něco, jak vypadá sušárna a jak se v ní suší dřevo. V třetí části si ukážeme výsledek prvního sušení a jaký vylepšení se dá aplikovat do budoucna. Ve čtvrtém kroku vám ukážu simulaci sušení. Nápad vznikl od mého otce. Můj otec je truhlář, který také vlastní pilu na řezání dřeva. Aby tady ty dva procesy mohl propojit, je nezbytné, aby měl sušící jednotku. Poté může vzít nařezané dřevo, vysušit ho a vyrobit z něj nábytek. Ohledně technologií, které jsem se rozhodl použil jsem Arduino Opta jako řídící jednotku. Jsem jich schopen programovat C++. Komunikuju pomocí MQTT, je to průmyslový protokol. Komunikuju s Node-REDem, který běží jako mobilní aplikace. A v mobilní aplikaci si uživatel může nastavit různé parametry sušení, může monitorovat veškeré veličiny, například vlhkost, teplotu. A v neposlední řadě v aplikaci je taky chatbot, pomocí kterého uživatel pomocí textu může ovládat sušení nebo monitorovat. Sušící jednotka vypadá takto. Je to 5metrová buňka, kam se vloží dřevo. Sušící jednotka se poté zavře. V mobilní aplikaci se nastaví parametry sušení. Potom se zapne sušení, monitoruje se každý den a za 14 dní cca můžeme vysušené dřevo odebrat. Tady mám půdorys. Jak můžete vidět na půdorysu, je tady na hráni rozmístěno 6 senzorů, který měří vlhkost dřeva. Pak máme teploměr a vlhkoměr, který měří teplotu a vlhkost vzduchu. Máme tady 4 stroje. Máme tady kondenzační jednotku, která odebírá vlhkost ze vzduchu. Máme zde topení, které přidává teplotu. A v sušící jednotce je potřeba mít teplotu 40 stupňů a je potřeba ji regulovat. Takže k tomu slouží topení a chlazení. Chlazení mám na další straně, ukážu vám to hnedka. Máme zde větrání, které také slouží k dostatečnému proudění vzduchu. Tady mám rozvaděč, veškerou elektroniku a elektrotechnickou dokumentaci jsem na tomto projektu dělal sám. Máme zde servomotor, který ovládá řídel a ta otáčí klapky. Když klapky jsou otevřené, sušící jednotka se ochlazuje. Na druhém obrázku můžeme vidět ventilátory, které zajišťují dostatečné proudění vzduchu, což zajišťuje rovnoměrné vysušení. Máme zde kondenzační jednotku. Zde je výsledek prvního sušení. Na grafu můžeme vidět, že v červené barvě vlhkost klesá a teplota se udržuje okolo 40. Měli jsme zapnuté automatické vypnutí, to znamená, že na noc se stroje automaticky vypnuly. Můžeme vidět, že vzhledem k tomu, že nebyla zapnutá kondenzační jednotka, která by vlhkost odebírala, tak přes noc vlhkost stoupala a teplota přes noc klesá. Rozhodli jsme se, že tento systém řízení není optimální. Není důvod, aby kondenzační jednotka běžela neustále. Proto jsme se rozhodli regulovat vlhkost a kvůli tomu musíme přidat navlhčování. Musíme přidat rozšiřovací modul. Toto vylepšení už jsem přidal a můžeme se podívat na výsledek. Zde zapnu simulaci, záznam simulace. A tady se nacházíme v té mobilní aplikaci. Uživatel pro mě dá nějaký popis toho sušení, takže teďka tady napíše ukázkové sušení. Poté zapne proces sušení a pod tady tím datumem se mu ukládají veškeré data o tady tom procesu. Nastaví si vlhkost, regulaci pro vlhkost. Máme zde 40 jako minimální, 45 jako referenční a 50 jako maximální. To stejné uděláme pro teploty. Nastavíme noční vypnutí na 22. hodinu. A v 6 hodin ráno se zase zapnou stroje. Teďka se nacházíme v simulačním režimu. Jsme ve fázi, teďka se přepneme do Simulation Slider, to znamená, že pomocí tady těch sliderů můžeme ovládat tyto parametry. Máme zde teplotu, vlhkost a čas. Když budeme zvedat vlhkost,
tak uvidíme, že v momentě, když překročíme těch 45 stupňů, což byla ta referenční, vypne se nám navlhčování. Kdybychom překročili tu maximální hodnotu, což bylo 50 stupňů, 50%, zapne se nám kondenzační jednotka, která by systém měla zase ochladit. Snížit vlhkost. Okay. Poté další veličina, kterou můžeme ovládat. Teďka teda jsme klesli pod 45%, takže se vypnul kondenzační jednotka. Teďka stoupá teplota. V momentě, když překročí maximální hodnotu, což byla 45 stupňů, tak se zapne chlazení. Teďka by se systém měl ochlazovat, teplota by měla klesat. Takže když překročíme referenční teplotu, nebo jdeme zpátky přes tu teplotu, tak se nám vypne chlazení, chlazení není vyplé, a když překročíme minimální teplotu, tak se nám zapne topení. Tak. A ukážeme si ještě poslední simulaci času, kde vidíme, že jestliže překročíme 22. hodinu, všechny stroje se nám automaticky vypnou. 22. hodina teďka a stroje jsou vypnuté. Tak a jestliže půjdeme zase do ranních hodin, tak uvidíme, že v 6 hodinu ráno se nám stroje opět zapnou. Tak, stroje se nám zapnuly, tady ty regulované stroje jsou mezi minimální a maximální, to znamená, že jsou zaplí. Když teďka překročíme teplotu 60 stupňů, spustí se porucha, stroje se vypnou, uživatel bude notifikován na e-mail. Teďka jsme v režimu porucha, poruša nejde ani se dostat do žádného jiného režimu, musí se snížit teplota, pak se dá resetovat a jo, takhle to funguje. To bude vše, děkuji za pozornost. Měj se.